kteří všestranné způsobilosti. Tradičně se účastňuje předkol Zlaté podkovy i finále, které se jezdí v Humpolci třetí neděli v srpnu. Ale zde se na mladého koně Daniela. Co ti sjede přímo z nebe, láska je skrz. Když nejsme blízko sebe, láska je říč. Tam někde za zrcadlem, když mám tě blíž, to přece víš.